Čau bohemáci, je tady další preview a jako vždy se vrátíme k našemu minulému zápasu, kdy jsme na Spartě prohráli 0-4. Já si myslím, že nás se o tom bavili trenér, že určitě se nemáme za co stydět a by jsme to rychle jakoby pustili z hlavy a soustředili se na další zápas. Ale samozřejmě ne, pokaždý to jde, když dostaneme té čtyřku venku, tak to asi s každým za co má, ale bylo tam i spoustu dobrých věcí a od těch se vlastně musíme odpíchnout a prostě vyvarovat se chyb a příští zápas prostě zvládnout a vyhrát. Výsledok je velmi zkreslující, si myslím, lebo mali jsme tam množstvo šancí, které jsme nepremenili a keby se premenili, tak myslím si, že ten průběh zápasu je úplně jiný. Bohužel Sparta byla efektivnější o dost a to se pretavilo do toho výsledku, který z nás všetkých mrzí, ale pátek nás čeká Slovácko, které na podzim hraje dobře, je na 5. místě v ligové tabulce a 5krát v řadě neprohrálo. Slovácko, tak přišli tam, udělali tam nějaký nový hráč, přišel tam z Plzně Míla Petržela, který je dobrý fotbalista, i když Plzně už o jeho služby nestály kvůli věku. Já si myslím, že Milan by to pořád měli v té Plzni. A co týče jejich bilance, že mají dobrý zápasy venku nebo výborně, že vyhrávají, tak samozřejmě nějaká série nebo bilance je, ale každá série jednou končí a my určitě budeme chtít to doma v pátek vyhrát. Slovácko je v laufe, myslím, že tam mají dobrého trenéra, který vlastně verí svojej filozofii a teraz se jim darí se jim bodovo, ale my hráme doma a verím, že opäť nám pomůže aj to domáce prostředí a potvrdíme tu formu. Stále platí, že letošní sezónu se nám doma daří a ztrácíme body venku, zatímco minulou sezónu tomu bylo naopak. V čem to bylo nebo v čem to je, jakon ta změna, prostě nevím. To samozřejmě, kdybych to věděl, tak asi by jsem to řekl kůl nebo trenérovi, co s tím dělat, tak bychom se tomu vyvarovali. Ale prostě samozřejmě doma se nám hraje líp, tam fanouci nás ženou dopředu, takže nás hodně podporují a doufám, že ta série se ještě prodlouží a v pátek to zvládneme. Věřím, že v pátek prodloužíme naši domácí neporazitelnost, tak přijďte všichni od 6 do dělíčku.